Také jsem rozpačitý, velmi rozpačitý z vystupování pana Foltýna, jakkoliv mi řada jeho názorů je sympatických. Aby tahle země nešla nikam slovenským směrem, je nutné vyhrát volby. A na to se lidé musí přesvědčit, ne označit za nepřítele. Přesvědčit nerozhodnuté a nikoli odhánět váhající. Takticky se mi to nezdá dobré. Říká na adresu vládního koordinátora komunikace Otakara Foltýna. Dnešním hostem Osobnosti Plus je bývalý ministr financí, bývalý viceprezident Evropské investiční banky a nakladatel Ivan Pilip. Vítejte u nás, dobrý den. Dobrý den, děkuji za pozvání. A hezký den z Plusu přeje Barbora Tachecín. Osobnost Plus. Tak my tady máme trochu starosti s mikrofonem, ale pan Pilip zdá se, že vše zvládá, tak já budu zvolna klást otázku. Jsem připraven. V návaznosti na ta vaše slova, která jsem citovala v úvodu, totiž aby tahle země nešla nikam slovenským směrem, je nutné vyhrát volby. Se ptám, vy si myslíte, že jestliže nebude vládnout po příštích volbách tato vládní koalice, takže hrozí, že bychom šli slovenským směrem? Tak já jsem měl na mysli především zahraniční politiku, to znamená to, co je dneska představováno jako silnou vazbou na Evropskou unii a NATO a podporu Ukrajiny ve střetu s Ruskem. Nikoli další věci, které se dějí na Slovensku, byť k těm bychom asi měli o něco blíž, ale přece jenom jako pamětník doby Vladimíra Mečara si myslím, že zkrátka jsou rozdíly mezi Slovenskem a Českou republikou a že asi do některých věcí, které se dějí na Slovensku třeba teď s tou novou vládou, jako se tady nedostaneme asi při žádné myslitelné kombinaci vlád budoucích. Ale pokud je o to zahraniční politiku samozřejmě, tak já si nemyslím, že hnutí ANO a jeho voliči jsou jaksi proruští. Myslím, že je chybou je za ně označovat, ale zároveň si myslím, že ta podpora Ukrajině a té podpory evropské a americké politiky byl zeslábla a že by se zkrátka strategicky změnila. Tak i experti se shodují na tom, že to, k čemu momentálně dochází na Slovensku, takže už to zavání postupným ořezáváním demokratických principů řízení země. A normálně na ostro se vás ptám, vy si tedy nemyslíte, že tohle je to, co by v případě výhry Andreje Babiše hrozilo? No tak já si myslím, že Andrej Babiš přes všechny výhrady není Fico a dokonce si myslím, že i to nejhorší z té naší parlamentní scény, za což považuji SPD, jako pořád není srovnatelné s lidmi, jako je Blaha, Danko a podobní na slovenské politické scéně. Zkrátka Slovensko je v tomhle kulturně a politicky jinde. My vidíme a jsou nám blížtí lidé z takového toho prostředí víc evropsky orientovaného z těch větších měst Bratislavy, Košic, ale velká část slovenské veřejnosti v tomhle vidí politiku a orientaci Slovenska jinde a v tom jsou skutečně odlišní. Já jsem chtěla připomenout, jak jste zhodnotil vládu Andreje Babiše, když tady byl u moci a sám jste říkal, že ať se nám ta vláda líbila nebo ne, tak nikdy neporušila demokracii, nenarušila demokracii v této zemi. Takže je to jít slovenskou cestou, jste mysleli jenom jako, že se změní vztah k Rusku, ale pokud je o řízení země, takže ty principy zůstanou nedotčeny? Tak já vycházím z toho, že se nějak nově vydefinovala strana, nebo teda hnutí, pardon, ANO, svým zakotvením v Evropském parlamentu, právě směrem Korbánovi a dalším silám, které v tomto mají jiné názory než současná vláda. A to považuji za trošku nešťastné, ale myslím si, že pokud jde o běžný provoz státu, takže by nenastala žádná demontáž jaksi demokracie. Myslím si, že není úplně dobře se s tím zase strašit. Jo? Myslím, že určitá taktická chyba je právě
se tvářit, že všichni, kteří nezdílí všechny názory naše, řekněme, já jsem určitě volič a podporovatel vládní koalice, takže jsou jaksi nějak a priorně proruští a protidemokratičtí. Myslím si, že to minimálně pro velkou většinu voličů ano, neplatí. Myslím, že ani pro velkou část jejich představitelů a že takticky nedosáhneme ničeho tím, když se bude druhá strana za tohle označovat. Čili stručně řečeno, nebojím se tohohle rizika za ty roky vlády Andreje Babiše, to je ta tendence tady nebyly. Po 22 letech, co jste odešel z politiky, by mě zajímalo, jestli vás to tam pořád nějak netáhne, jestli vás neláká být součástí prostě té politické obce, čistě politické. Já politiku sleduju se zájmem, to samozřejmě, kdo jednou politice je, tak asi těžko by mohl žít bez toho, aby ji sledoval a vyjadřoval se k ní. Ale zároveň aktivní politika je velmi tvrdá řehole, znamená vzdání se soukrom, znamená mimořádné nasazení a ne, z tohohle pohledu mě neláká, ale samozřejmě, že nějaká možnost se k ní vyjadřovat, je to, co jsem rád, že pořád mám. Jste dneska členem nějaké politické strany? Já jsem členem politické strany už téměř, já myslím, že to je teď 20 let. Já jenom připomínám, to byl 98. kdy jste odešel z ODS za úplně jiný... Přelom 97. Tak. Jste odešel, já jenom připomenu mladším posluchačům, to bylo v době, kdy ODS-kou otřásal ten skandál s těmi účty v zahraničí. A tak se vás ptám, dnešní ODS-ka s šéfem Petrem Fialou je partaj, která je vám blízká? ODS se hodně změnila za tu dobu. Tak jednak ten střed primárně nebyl tolik ideový, byl v té době, že taky v té době byla jiná témata, byl daleko víc o tom, jakým způsobem politiku dělat, byla otázka korupce, že nějaké politické transparentnosti a tyhle věci se mezi tím nějakým způsobem vyřešily, nebo možná nevyřešily, ale zkrátka ta doba odezněla a lidé, kteří z mého pohledu za to nesli zodpovědnost, tak jsou z té strany dávno pryč a ODS se celkově posunula směrem, že jsem se určitě schopný volit, nebo jak si volil jsem spolu. A myslím si, že je to strana, která asi na tom pravém středu bude hrát hlavní roli. Myslím si, že ještě lepší pro celkový vývoj politiky by bylo, kdyby to uskupení spolu se dokázalo nějakým způsobem dál profilovat a zblížit. V porovnání s dobou, kdy jste byl ministrem ve vládě Václava Klause, tak se jenom musím zeptat, zdá se vám ta dynamika celého spolu a ODSky zvlášť klidně, zdá se vám srovnatelná? Srovnatelná s tehdejší koalicí? Myslím, že není srovnatelná, protože Václav Klaus byl člověk, který tlačil věci jaksi velmi rozhodně a byl takovým jako trochu, nechci říct autoritářský, to by bylo silné slovo, ale velmi výrazným lídrem té politické scény. A to je plus nebo mínus? To je prostě něco jiného, jo? Petr Fiala je v tomhle jiný. Já si myslím, že zatímco tehdy byly ty střety v koalici časté a nakonec přispěli i k tomu rozkladu vlády, že protože asi zřejmě, kdyby byl v koalici býval klid tehdy, tak i ty problémy tehdejší toho 97. roku se vyřešily jinak. Zatímco za Petra Fialy žádné konflikty viditelné nejsou. Možná by bylo dobře, kdyby bylo víc nějakých politických tématech, ale nejsou. Takže ale to je jiný styl. To znamená, on to dokáže udržet a možná to zase cenou za to je, že možná o to méně to dokáže někam tlačit. Přesně tak. Zlí jazykové tvrdí, že nejsou konflikty, protože to je hlavní práce Petra Fialy, aby nebyly konflikty. Ale to se mu daří. Nakolik se mu daří pak posunovat tu vládu dopředu, je samozřejmě jiná otázka, ale udržet klid v koalici, to se mu daří. A mimochodem, kdyby vám někdo dnes nabídl členství v této ODS, jaká je,
tak už vůbec nemáte zájem ani jakoby být straníkem. Ne, nemám zájem být straníkem, ale říkám, jako politika ODS se mi zdá v zásadě taková, že je to pro mě strana, kterou bych mohl volit. Jak jste spokojen jako bývalý ministr nejen školství, ale i financí? Jak jste spokojen s výkony pana Stanjury? No, myslím, že k tomu přistupuje seriózně. Ale co považuji za chybu, ale nejenom jeho, ale celé vlády, že jakoby na tu vládu nebyla nějakým způsobem připravena. To znamená, to srovnával nedávno s Argentinou, s prezidentem Milejem, který nastoupil a v podstatě během měsíce byl připraven, připravil sadu návrhů do parlamentu, který byl asi 650. Na zásadní reformní změny. Pak mu z nich prošla jenom polovina, ale byla to sada návrhů, kterou měsíc po svém nástupu oznámil, připravil, byl připraven jeho týmem. Tady vláda nastoupila a nebylo jasné, co vlastně chce dělat. Bylo jasné, že chtěla porazit Babiše, fajn, podařilo se to, jistě pozitivní. Byla jasná i zahraničně politická orientace, skvělé, v tom dělá výbornou práci, ale všechny další reformy, tak vlastně neděje se v nich téměř nic, čest výjimkám, jako je Marian Jurečka, který se o něco snaží. A bylo evidentní, že ta vláda vlastně nevěděla, co s tou mocí, ke které přitom směřovala řadu let, chce dělat. To bych považoval za největší chybu a to se týká ministerstva financí. Mimochodem, oni vládní poslanci, dnes vládní, tak oni moc nepočítali s tím, že vyhrají. To je údajně ten důvod, proč nebyli vůbec připraveni. Ale pravda je, že po tolika letech kritizování jsem čekala, že nějaký jejich plán, jak by to dělali oni, že budou mít a oni ho neměli. Tak to je. Myslím, že to je problém té poslední doby, že se to tady soustředila politika tohoto tábora na antibabiše. A já mám k hnutí ANO a k Andreji Babišovi velké výhrady, ale prostě je to tady nějaká relevantní politická síla, která oslovuje pomalu třetinu voličů a není asi možné ji porazit zkrátka tím, že se bude strašit všemi možnými hrozbami, co by se stalo, když vyhraje Babiš, ale že se lidé musí nabídnout program a přesvědčit je, že při vládě jiné než s Babišem se jim bude dařit lépe. To je asi podstata věci a v tomhle je zásadní chyba vládní koalice, že tohle nedělá. Dotklo by se vás politicky, myslím, nebo ideově, kdyby vznikla vláda Andreje Babiše s nějakou, a teď nespecifikuji, ale s nějakou vládní stranu? Ne s vládní stranu. Asi je možné si představit mezinárodně politickou situaci, kdyby bylo daleko lepší mít širší koalici, včetně hnutí ANO, než hnutí ANO s nějakými extremistickými silami. Představme si, že se třeba dostalo do parlamentu pro a byla by nějaká koalice ANO pro SPD. Takže v takovém případě si myslím, že to asi je lepší řešení. Byť v mém okruhu je to považováno za svatokrádež, tohle jenom vyslovit. Ale zároveň... To považuji za málo pravděpodobné, ta politická scéna je v tomhle hrozně vyhrocená, přitom je strašně paradoxní na tom, že vlastně velká část z těch politiků, nebo ne velká, ale nemalá část politiků, ano, jsou bývalí členové ODS, to je jako na tom takový zvláštní paradox. Že jo, paní. Ještě poslední otázka k té současné vládě. Asi sledujete, když vás politika stále zajímá tu ostrou kritiku, která zaznívá od bývalého, také bývalého ministra financí Miroslava Kalouska. Ptám se vás, týká se neúnosného z jeho pohledu schodku rozpočtového. Má pravdu? Tak má pravdu v mnoha věcech. Má pravdu v tom, že vláda zkrátka podcenila tu práci na nějaké zásadnější restrukturaci veřejných financí. Ona totiž navíc nejde dělat. Ta restrukturace jenom tím, že se proškrtají požadavky ministrů v jednotlivém roce. To vyžaduje hlubší reformy, reformu spořádání země od přes kraje a tisíce obcí, které tady máme, přes to, jakým způsobem je strukturováno, financováno zdravotnictví a školství, které se znamenají ohromné nápory na veřejné rozpočty. Takže v tomhletom má pravdu. Na druhou stranu je jasné, že ta situace vlády a v souvislosti mezinárodně politické ty reformy
výdajové potlačují trochu do pozadí a zase vláda samozřejmě se strategicky snaží asi naštvat co nejmenší skupiny voličů tím, že jim pokrátí nějaké jejich přání ekonomická. Samozřejmě ovšem cenou může být tím, že zase odradí nějaké voliče, která tahle váhavost jaksi zlobí. Ale myslím si, že vláda spoléhá na to, že na té zahraničně politické orientaci nakonec vyhraje nadpoloviční většinu, ať tomu asi obětuje to, že by dělala to nějaké reformy hlubší. Říká Ivan Pilip, bývalý ministr financí, dnešní host Osobnosti Plus. Vy jste kromě řady, celé řady svých aktivit, momentálně jste taky zakladatelem a majitelem nakladatelství a čte se to správně? Čte se to Bourdon. Bourdon. Tak, to očekávatelně se to čte. Je to francouzské slovo. Ano. Čmelák. Kolem toho nakladatelství bylo chvíli tady docela dusno, protože jste se rozhodli vydat knížku, kterou odmítl vydat Albatros. Byla to knížka Abigail Schreier, Nevratné poškození s podtitulem Jak naše dcery propadají transgenderové mánii. Jaký útok na vás za to, že jste se rozhodli tuhle knížku vydat, byl největší? Nebo se vás nejvíc dotknu? Tak já mám na útoky, včetně osobních z politiky, být si nemůžu dlouho pryč, jak dobrý trénink, takže zase se mě toho asi dotklo málo. Spíš mě překvapilo, že na některé kolegy z firmy byly ty útoky jaksi takové, že téměř to ukončilo letité vztahy, což je pro mě asi těžko, což je pro mě těžko pochopitelné, protože ta kniha patří mezi oceněné jako relevantními časopisy ve světě. Může být pro někoho kontroverzní, pro někoho zase nějakým příspěvkem do diskuse. Takže mě spíš, ne překvapilo, spíš se mi potvrdilo, že zkrátka některá témata v té společnosti se vyhraňují, že to je nějaká tendence, která, myslím si, že je docela jako nová, jo? Že prostě, že tady nebyla. Že tady nebyla, to znamená, že pokud vy na něco se přihlásíte něčím, třeba i vydáním knihy k nějakému, ani nemusíte názoru, jenom mu dáte prostor, tak už můžete začít částí jaksi lidí být považován za nepřítele. A to se mi zdá špatné, proto taky jsme na vydání té knihy trvali, bez ohledu na to, že někteří ji kritizovali odborně, jiní, mimochodem jiní odborníci zase ji pochválili. Ale tohle se mi zdá jako nebezpečný jev a proto se mi zdálo důležité v tom pokračovat. Určitě já vůbec nemám v úmyslu se tady bavit o kvalitě té knížky, ani o obsahu té knížky. Já to stahuju na celkovou situaci ve společnosti, rozumíte, že prostě jsou věci, o kterých se jaksi přes stává diskutovat. Nebo jsou lidé vyzývání, aby o nich přestávali diskutovat. O čem? No, tak jsou to velmi často třeba témata kulturní. Ano, tady prostě se pořád objevují nové a nové změny týkající se nějaké struktury společnosti, pohledu na rodinu, pohledu na muže a ženu, což může být součást přirozeného vývoje. Já to chápu, rozumím tomu, že řekněme, postavení muže a ženy se mění ve stoletích někdy rychleji. Ale není možné, aby si tady nějaká skupina lidí jaksi uzurpovala právo říct, že ten jejich názor je správný a že názor jiný nesmí zazňovat a že pokud zazní, takže je předem ostrakizován a označován za nepřijatelný, zpátečnický a doplňte si jakákoliv další adjektiva. Jakou roli v tom, že jste se rozhodl vydat tuhle knížku, hrál fakt, že jste věřící, vaše víra? Tak nemyslím si, že tohle téma nějak souvisí s náboženským přesvědčením. Myslím, že spíš souvisí s nějakou mírou konzervatismu. Já si myslím, že konzervatismus, tady je mi blízký, spočívá v tom, že nějaké nové věci se zavádějí do společnosti opatrně s rozvahou, že se o nich důkladně diskutuje a že ne všechno, co na první pohled vypadá jako skvělá novinka a jako velké rozšíření svobod a práv, takže ve skutečnosti je něčím dobrým, že to má být nějakým způsobem také osvědčeno v životě společnosti. Takže tohle spíš. Já narážím na to, že katolická církev, a teď mě opravte, jestli se mýlím, katolická církev se nějakým způsobem
podílela na té podpoře té knížky. Pletu se? Jako u nás? Ne, no. Ne, vůbec. Nevím o tom, že by se k tomu ani jakkoliv vyjadřoval. Že ji různí lidé z církve doporučovali, myšlení. No, tak to je samozřejmě možné a zase lidé z jiného tábora budou kritizovat, jakože vůbec vyšla. To považuji za normální součást diskusí, ale určitě tam téma nějakého jaksi náboženského přesahu nehrálo žádnou roli. Navíc já jsem v tomto poměrně liberální katolík, takže některé postoje, jaksi vedení církve, ať už jde o papeže nebo bývalého arcibiskupa pražského pana Duky, jsou pro mě stěží pravitelné. No, to je dobře, že teď zmiňujete to jméno pana kardinála Duky, protože ono naposledy třeba se vyjádřil o olympijských hrách v Paříži. Bez ohledu na to, že prostě každému z nás se to může líbit nebo nelíbit, ale on dokonce spojil ty hry s nacismem a komunismem a dost otřesným způsobem. Takže se ptám, to vám vadí, když takhle se vyjadřuje? To mi velmi vadí a vyjádřil jsem se k tomu i na sítích kriticky. Ale zároveň si myslím, že tahle ten případ přesně ukázal, jakým způsobem se ty diskuse, zejména o těch kulturních otázkách, dokázaly radikalizovat. Ano. Prostě na jednu stranu byl části diskutujících každý, kdo řekl, mně se to oblečení olympioniků nelíbí, anebo ježiš, ten zahajovací ceremoniál byl částečně fakt nevkusný. Vůbec nic si o tom neče, prostě uviděl to a řekl to, tak se o něm říkalo, no vy podléháte ruské propagandě, vy tady šíříte ruskou propagandu, tohle přece říkáte jenom proto, že jste téměř proruští. To je jeden extrém, který prostě se tady reálně naprosto v těchto souvislostech objevoval a šířil. A oproti tomu druhý extrém, tedy něco, co je diskutabilní, ale není to takové, že by to asi zásadně ovlivňovalo naše životy, označí za nějaký rozklad společnosti a přirovná to v případě pana kardinála Duky, to přirovná k olympiádě v Berlíně a k nějakým jaksi komunistickým a nacistickým rituálům. Tak to se mi zdá, že obě strany dobře v tomto charakterizují tu zvláštní rozpolcenost té současné společnosti. Ale neukázal nejen on, ale teď v tom případě také on, prostě, že ani kardinál není schopen jako mít nějaký stmelující pohled na věci, že se musí prostě tímhle způsobem jako výrazně podílet na rozdělení té společnosti. Sledujete jeho články a vystoupení v posledních letech? Já myslím, že pan kardinál je osoba zkrátka dvou poloh. Je třeba ho ocenit za to, co, jak se choval za komunistického režimu, jak byl odvážný, že za to dokázal i strávit roky ve vězení. A zároveň je třeba říct, že to, co jak vystupuje v posledních letech, poškozuje církev a zbytečně rozdělil společnost. Mimochodem souhlasíte s tím, že schopnost tolerance, nikoli bezbřeha, ale obecně prostě tolerovat názory druhých lidí, že to vlastně je klíčové pro moderní společnost. Myslím si, že to je velmi důležité, protože nakonec, jako říká se, je teze, že vlastně politika je nahrazování občanské války civilizovanými prostředky, že? A proto bychom měli být schopni se o tématech bavit tím, že nás neudělají úplné nepřátelé. Já samozřejmě chápu, že jsou témata velmi silná, zejména válka na Ukrajině a ruská agrese a ruské nebezpečí je zásadní téma, kde pochopitelně spor s těmi, kteří to nebezpečí nevidí, můžou to být lidi, kteří se prostě mýlí. Je důležitá, je nutná se s nimi o tomhle střetávat. Ale zároveň prostě musí platit to, že je třeba udržovat komunikaci a já tak navíc toho politického života, byť už relativně dávného, vím jednu věc, fronty se mění. Já jsem kolikrát byl s lidmi na opačné straně
Na jiném tématu za rok, dva jsme se sešli jako spojenci. Pak se zase ty fronty změnily. Čili ono se to stává a je zbytečné pálit mosty, je zbytečné se úplně zakopávat ve svých zákopech a ta diskuse by měla zkrátka probíhat nějakým civilizovanějším způsobem, abychom k tobě v té v rámci společnosti a diskusí tu cestu nacházeli. To znamená, že kardinál se zakopává ve svých zákopech. Jenom... Tohle kardinále do téhle diskuse vůbec nepočítám. Já mluvím jako první. Ale ten ano, ten právě si myslím, že patří k tomu proudu. Na opačné straně jsou také. To už jsem tady zmiňoval ty tendence, ale ten patří k tomu proudu, který jaksi k diskusi tímto způsobem jaksi nepřispěje. Protože můžete vyjádřit kritický názor. Já mám také kritický zrovna některé z těch témat týkající se olympiády, ale pro boha přirovnat to k olympiádě v Berlíně za nástupu nacismu. Přece člověk musí znát míru věcí a musí vědět. To je přece taky jeden z problémů, co se, jak se vyprazňuje ta diskuse. Na jedné straně jsou všichni fašisti, na druhé straně jsou všichni komunisti. Takhle budeme těžko hledat nějaká racionální řešení pro společnost, které jsou třeba. Bývalý ministr financí, bývalý viceprezident Evropské investiční banky a nakladatel Ivan Pilip byl mým dnešním hostem. Děkuji vám za to. Já děkuji za pozvání. Přeji hezký den. A hezký den z Plusu přeje Barbora Tachcík.